Pomsta je sladká. Jsme tady s další vaší objednávkou a někdy partneři opravdu hodně moc žlobí. Ví o tom svý dost Renata. Renato, ahoj. No, ahoj. Ahoj. Je mi to líto, pojďme se do toho pustit, o co jde, poslouchám tě. Hele, já bych se chtěla pomstit Milanovi. Protože mu hraju krávu tady, všichni už to vědí, on mě podvádí, že jo. Takže já bych na něj schystala pomstu a co mě jakoby napadlo je největší, čím se mu pomstíš, asi když mu sáhneš na auto, na toho jeho sáva, co má tady zaparkovaný, protože to je asi jediný jeho miláček tady. Já chápu, že jsi hotová. Já to zkusím, prosím tě, teď tě poprosím o jedinou věc, a aby jsme to, co mě napadlo k tomu, využili, tak jenom kdyby si byla tak hodná, aby si nastavila na telefonu konferenční hovor a vytočila mi ho, jo? Jo, dobře. Renče, prosím tě, nezlob se, ale teďka nemám čas, zkus to za chvilku, jo? No, počkejte, slyšíte mě, halo? Halo, no kdo to je? No, tady je Lukáš. Jak Lukáš? No, poslouchejte mě. Lukáš, to je Renaty číslo, tak no, poslouchejte mě, já vám volám právě z benzínky tady na okraji města. A no, stalo se něco, nebo? Ne, podívejte se, já tady stojím právě u vašeho auta, vy máte Sába, je to tak, jo? No, ukradl ho nebo co? Ne, nic se nestalo, jako Renata je v pořádku, jestli vás tohle zajímá, ale auto, no, jak bych to řekl. Proč mi nevolá Renata? Jako? No, ona mi právě dala mobil a jako ať vám zavolám já, protože ať vám to řeknu prostě. No tak jako problém, co se stalo, jako to se vybourala, nebo ne, jako novej Saab a už je... Ne, poslouchejte mě, ne, nic se neděje, jo. Vy máte benzíňáka, že jo? Je to tak? No benzíňáka, no pochopitelně. No, jsem to věděl, no. Ona prostě, já bych vám to řekl, prostě ona natankovala tam naftu, no. Jak naftu? No, naftu, no. Jste mi jasně říkal, no to je to snad není možný, jako dejte mi, nebo prostě poslouchejte mě, ona vám jak naftu, jak tam mohla natankovat naftu, když je to benzíňák, já jsme se o tom bavili. No poslouchejte mě, ona vám chtěla udělat radost, prej umýt auto a tak prostě... Radost, tyhle, to snad není možný, to je taková ty vole, ona veme naftu a natankuje do benzíňáku, jako... Já ji se zabiju, dej mi telefonu, prosím tě, dej mi telefonu. Poslouchejte mě, já bych rád, ale ona se vás právě hrozně bojí, jakože nechce, no. Jak takže... bojí? To má taky se proč bát, protože já ji snad roztrhnu, to je taková ty vole, to snad není možný, tam, vole, dej ji sem a dělej, protože prostě to není možný tohle. Pomsta je sladká. Milane, tak ta k***a ti poslouchá. Ty vole, jsi normální. Ty to napadlo. Já jako? No jak tě mohlo napadnout do benzíňáku natankovat naftu, jak tě to mohlo napadnout do mého auta? Poslouchej mě, to auto je úplně v pořádku, jasný, se uklidni. Jak můžeš něco takového říct, ty tomu vůbec nerozumíš? Co to má znamenat? Hej, se uklidni, poslouchej mě, tohle to je pomsta z rádia. Jaká pomsta, prosím tě, jsi ty normální? Jako jestli já jsem normální a to, že tamhle chrápeš s Monikou, to jsme chtěli říct kdy, frajere. Hlavně, že to jako ví celá Praha, jenom já hraju krávu, že jo? Jako, co má znamenat? Já jako hlavně, teď ti můžu říct jednu věc, že já s tebou končím. Já tě prostě, frajere, nemám zapotřebí. Jak končím, jako to nemůžeš myslet vážně, to přece jako... No, to myslím. Co to má znamenat? Já tomu vůbec nerozumím, jako o co ti jde, nebo... Hele, hlavně, že s Kubou nejlepší kámoš, viď, frajere. A ten tě prásknul. Takže u mě si normálně pěknej hajzl. Počkej, Renčo, to jsou nějaký keci. Renčo, počkej, Renčo! Chcete se taky pomstít? Není nic jednoduššího. Stačí otevřít naše stránky www.fajnradio.cz a pak už si jen můžete vychutnat ten pocit. Vždyť pomsta je tak sladká.